Dobrý den, jmenuji se Michal Kryška a jsem certifikovaný realitní makléř pro Jihlavu a okolí. V realitách působím již od roku 1999. Zpracovávám cenové odhady pro dědická řízení u notářů, školím a připravuji makléře ke zkoušce odborné způsobilosti. Splňuji požadavky zákona o realitním zprostředkování na odbornou způsobilost, jsem řádně pojištěn k odpovědnosti za újmu způsobenou poskytováním odborných služeb nejenom pojištění a odbornou způsobilost, ale i zkušenosti. Minimálně tyto tři faktory doporučuji vyžadovat u makléře, který vás v realitním obchodě bude zastupovat. Více o mě, jako i ukázky mé práce, včetně virtuálních prohlídek, naleznete na mých internetových stránkách. Na závěr bych vám rád poděkoval, že si sami aktivně vybíráte makléře a nenecháváte, aby si vybral on vás. Stejně jako vy si budete hledat lékaře s odborností a praxí, a stejně jako si nenecháte pokládat dlažbu od elektrikáře nebo komíníka. Přeji vám šťastnou volbu.